jenom poprosím, když tak jestli můžu začít. Já se jmenuji Alex Zoulek, živím se jako DevOps, tak se teďka tím moderně říká těm adminům, kteří si to programují trochu. Důležitý asi je, že jsem do toho DevOpsu nepřišel z té operations části, ale z toho developmentu, takže jsem prostě začínal jako programátor, jakým způsobem jsem se dostal k tomuhle. A vlastně můj problém celou dobu, co jsme prostě nějak ty servery vytvářeli automaticky a tamhle jsme si hráli se nejdřív s Fabrikem, potom se Saltem, teďka s Ansiblem, s šefem nějakým způsobem a tak, bylo, že se to vlastně nikdy neuměli pořádně testovat. Protože testovat to tím stylem, že některé ty části prostě dlouho nikdo nespustil, dokud se prostě nevytváří ten stroj a mít někde infrastruktuře prostě trávit čas nad tím, že si člověk píše nějaké automatické buildění těch strojů a zase se to tam prostě nějak splachuje, tak to bylo vždycky hrozně, zdálo se to vždycky hrozně náročný nějakým způsobem. Takže to, o čem chci mluvit, je Kitchen CI nebo Test Kitchen, když to jsou to taky slova, to jsem dost blbě googlil, takže Kitchen CI je asi nejlepší, což je tool, který vlastně splnil dvě věci, které jsem dlouho řešil. Za B je to ta testovatelnost, pokud já nevím, jestli jste někdo psal nějaký šef recepty, nebo jak se tomu tam říká, nebo něco těch Puppetu, nebo de facto cokoliv, co je nějaký jako infrastructure as a service. Takže jedna věc je testování těch receptů a druhou věc je offline development, což byl moje další bolest, protože řešit to vždycky někde na SSHčkovaných na různých těch strojích, co jsme měli, je dost prudá. Na druhou stranu, pro mě úplně se přiznávám, řešit OpenBox nebo VirtualBox, tam něco rozjíždět, nebo pak už třeba byl ten Vagrant, ale všechno se to zdálo takový dost zbytečně komplikovaný. Třeba to tak není, ale ani jsem možná neměl sílu do toho pronikat. Tak tohle je tool, který mi tyhle si dvě věci vyřešil, takže offline development a testování. V zásadě jediný, co to dělá, není to nic složitýho, není to žádná velikánská knihovna, je to jenom jednoduchý wrapper kolem už existujících nástrojů, který na tyhle dvě věci potřebujete. Když k tomu přijdete, já se tady zkusím do toho přepnout trošičku jako ono, když k tomu přijdete, tak máte nějaký kitchen command, který prostě je schopný vytvářet věci, tady to zase je důležitý. Vy máte nějaký projekt, který potřebujete testovat a v zásadě první, co začnete, je, že chcete psát nějaký ten kitchen před PIS, což se dělá nějakým příkazem kitchen init, ani to nebudu tady psát, protože jsem si to připravil, abych pak tady neměl problém s tím, že třeba něco nebudu, že mi něco nebude fungovat, takže v zásadě důležitý celý ten kitchen je vlastně se otáčí kolem tohohle jednoduchého konfiguráku, který je rozdělený vlastně na raz, dva, tři, čtyři zásadní části a začnu toho, že pokud pustíte ten kitchen init, tak vám to vytvoří konfigurák. První věc, co si řeknete, jaký druh virtualizace chcete. Defaultní je ten Vagrant, dá se, tam, když napíšete tam Docker, tak to začne používat Docker, i když to v životě neviděli, jak se používá, stačí, že ho máte nainstalovaný. Má to dokonce pluginy, že to je schopný běžet proti Rackspaceu a AWSku a dalším službám. Takže v zásadě jednou řeknete, jaká virtualizace vás zajímá. Typicky vás bude zajímat něco, co se asi pouští lokálně, já mám ten defaultní Vagrant. Další část je, když řeknete, co používáte vlastně na vytváření těch mašin, jestli používáte právě ten Ansible, Chef, tak si pro to napíšete pár parametrů. A tady jsou ty důležitější sekce, jedno je infrastruktury nebo platformy, na které chcete testovat. A další je, co chcete testovat. Já jsem si tady udělal dva nějaký test casey, jeden je nějaký kouci server, dejme tomu, což je nějaká role, nebo jak se tomu říká v různých těch toolech, a druhý je nějaký databázový server. Tohle, co když si napíšete, tak je to hrozně hezoučký v tom, že když já udělám kitchen list, tak on vám v zásadě řekne, on vám udělá kombinace všech těch testů, což jsou prostě ty různý role, které tam chci testovat, což jsou ten code server a DB server, pro všechny ty architektury. A když byste si chtěli začít nějak pracovat, tak když si řeknete dobře, tak já si chci otestovat
jak mi funguje, když se sem vrátím, jak mi třeba na tom Ubuntu funguje ta moje role code server nebo ten databázový server. V zásadě první komand, co už jsem si tady připravil, bylo, že ty stroje, ty Ubuntový stroje, jakoby, že jsem dělal fiction create a on je vytvořil. Další, co chcete, je vůbec pustit, jestli vám budu tomu říkat asi tady playbook, protože dám tady zrovna to Ansible, jestli se vám ten playbook pustí. Úplně vlastně první skoro test, který vám pokryje 90% případů, jestli vůbec ten playbook proběhne, protože to vyvíjíte, upravujete to tam, máte tam nějaký syntax erory. Takže v zásadě, pokud já udělám kitchen, vyberu si tady zhruba třeba ten DB server Ubuntu a řeknu convert. A teďka, jestli to bude fungovat, tak za tuhle chvilku, když jsem command, mi vzal ten playbook, někde tam existuje nějaký virtuál, který ani mě nezajímá, že to běží v nějakém virtual boxu, ani mě nezajímá prostě, jakým způsobem to tam běží, ale prostě vím, že on tam někde sehnal nějaký u mě na disku, všechno online, offline, pustil tam ten playbook prostě doběh a všechno to vypadá hezky, zkusím to stejný, jestli mi to tady proběhne pro ten code server. Taky v zásadě, když se podívám sem, tak to jsou tyhle dva testy, nebo to jsou tyhle dva případy, který on testuje, kdybyste chtěli vidět jenom v rychlosti, jak se to v tom Ansible píše, já nevím, kdo jste někdy s tím Ansiblem dělal, ten code server jenom vytvoří soubor někde, který se jmenuje PHP. A druhý jenom na tom stroji udělá uživatele Postgres a vytvoří mu někde adresa. Tohleto mě vlastně fakt 90% případů stačilo, že já jsem konečně si mohl psát tyhle věci, ty playbooky offline, mohl jsem si to testovat bez toho, třeba někdy jsme dělali nějaký pedoře, což jako jsem nechtěl někde zkoumat, si do počítače prostě stavovat nějakou pedoru a něco si prostě řešit. Takže tohle 90% případů funguje. Pokud chcete jít ještě dál, tak vy kromě toho, že vyzkoušíte, že vám vlastně ty role vůbec proběhly, tak můžete ještě si psát vlastně testy. Ty testy jsou hrozně jednoduchý. Tady mám příklad 2 testů, jeden pro ten DB server můj, druhý pro ten code server. V zásadě to nedělá nic jiného, než že to jsou takovýhle syntaxy, to vlastně celý vyhodnocuje shellem. V takovýhle syntaxi vždycky nějaký shellový skripty, které on pouští a můžete tam ověřovat, třeba kdybyste měli nějaký playbook, který třeba instaluje Elasticsearch, tak vy si třeba zkusíte, že je nainstalovaný, že tam existuje ten user a že třeba to odpovídá opravdu na tom správném portu, tou správnou odpovědí, že opravdu vám naběh, takže byste si tam třeba udělali nějaký netcat, nebo byste si tam udělali nějaký vget, že vám to běží. Tady jsou jenom jakoby 2 základní. A jediné, co vlastně potřebujete pro to, ty testy pouštět. Když já se vlastně zpátky podívám, jaký mám ty stroje, v té action vidím convert, znamená, že tam vlastně proběh ten provisioning, proběh tam ta vaše role nebo ten přepis. A já vlastně můžu napsat jenom verify, což vlastně pustí ty testy. A pokud nechci pro každý to psát zvlášť, tak řeknu, že verify Ubuntu a on tu chvíli nevím, to tady se nezastaví, on v tu chvíli pro každý ten stroj, který má v názvu Ubuntu, zkusí pustit ty testy. Většinou to běží poměrně rychle. Takhle to vypadá, že to spadne, což je ten test, který kontroluje, jestli existuje soubor code.py. Ten můj se jmenoval tuším PHP, což já zjistím, že dobře test je správně, pravděpodobně to mám špatně napsaný v tom receptu. Tak se k tomu vrátím, řeknu, že se má znovu pustit ten předpis. Vidím, že on vytvořil ten soubor a znova ověřím, že mám vlastně ty svoje playbooky správně a pustí se ten test. V tuto chvíli už by to snad mělo oboje pro. Už to doběhne? Tady je vidět, že proběh to na tom prvním stroji, potom proběhlo v pořádku a za chvilku proběhne ten test, aby se proběhlo
serveru ten test a teďka se pouští test na tom DB serveru. A když se, což už asi v tuhletu chvíli asi není důležitý, jestli to doběhne, nebo jak to vypadá, když ty testy dojdou. Když se vlastně vrátil, tyhle si testy, které ukazují, je zase jenom jeden tool, který existuje, co se jmenuje, kdyby se to hledali, BATS se to píše, je to fakt jednoduché, jenom shell, co se, myslím, že například jenom bashi, co se opravdu nahrajou ty skripty někam na ten zádaný stroj a tam se to pouští a vyhodnocuje, jestli to odpovídá. A když se vlastně vrátil k celému tomu, ty testy můžete používat, tyhle ty existuje dalších 1000, ale normálně třeba 10 frameworků, který prostě řeší testování, to je ten stroj ve správném stavu. A tak je to vlastně se vším. Ten Kitchen jediný, co dělá, že zabaluje tooly, které existují, které pravděpodobně, když si dáte tu práci s tou dokumentací, tak se naučíte, jak s tím Vagrantem, tak třeba s tím, jak se správně mají pouštět tyhle ty testy. Jestli to jako třeba vám bude stát za ten čas, možná jo, pokud do toho budete chtít proniknout fakt hluboko. Pro mě to znamenalo, že vlastně mám jeden tool, který mi zabaluje všechny tyhle ty funkce, které potřebuji, abych tu práci, kterou dělám, mohl za A testovat, za B to dělat offline. A to, co se vlastně děje pod tím, mě zajímá spíš poměrně málo. No, to je asi všechno. Jestli máte nějaké jenom otázky k tomu, nebo jestli byste to použili? Já jsem teda plně nepochopil, jestli je to jako wrapper, teda nad tím nějakým Dockerem, Linuxovým kontejnerem, Vagраntem a tak dále. Jo. Je to wrapper asi nad 3 toolama, dejme tomu. Jedno jsou ty virtualizační, což může být všechno, co jsi říkal, nebo to můžou být ty servisy, ty hostingy, co existují, co mají to update. Další wrapper je nad těma, co se starají o ten provisioning, nebo to jsou všechny ty Ansible, Salty, Puppety, Chefy. A další wrapper je to nad těma věcma, co pouští zase ty testy na těch virtuálních nebo na provisionovaných strojích. Takže je to jakoby meta wrapper nad těma 3 oborama, který prostě typicky třeba já jsem měl asi za to celou dobu, co to dělám, vždycky jiný studovat na to, abych jako si to u sebe rozcházel celý ten stack toho prostředí a tohle. Jako já jsem to nainstaloval z balíku z distribuce, tuším dokonce. A vlastně moc jsem s tím jakoby řešit nemusel, jediný to na mě zařvalo, že mi chybí nějaký modul do jádra, aby mi dobře fungoval ten VirtualBox, takže jsem se mohl promluvat, to vlastně jako, to pro mě jako stačilo. A překonalo tu bariéru, kterou jsem vlastně, já nevím, rok minimálně nebyl schopný prostě překročit, abych si to všechno rozcházel, sám studoval, jak si to automatizovat nějakýma vlastníma šílenýma skriptama. A i ty Ubuntu a CentOS si to stáhne samo. Jo. A to si stáhne, řekne si Vagrantovi do toho repa a potáhne ten míč prostě. Já kdybych vám to třeba, já to tady můžu zkusit, ono to jako potrvá dlouho, jo, ale jenom pro tu představu, já když to takhle tady mám, ten krok, který jsem přeskočil, protože se to stahuje něco vzdáleného, tak já když bych řekl, že chci prostě ten CentOS, tak ono to aspoň jenom je vidět, jako co to dělá, a já když si řeknu, že chci vytvořit tu mašinu, samozřejmě když si říkám o ten CentOS a říkám si tomu VirtualBoxu, tak on si to stahuje prostě tady z kód je pravděpodobně teda, on celý ten tool je šefovina, nebo vyšel to ze stejného prostředí, jako je šef, takže zase, že i ty image stahuje od někač, ze šef serverů, ale to jako je mi důležitý, když si řeknu, že chci OpenBox, tak on to stahuje někde z toho Docker, tak on to stahuje z toho Dockerového repozitory. Já vlastně jako nevím, jako to je na tom vlastně to, že mě to vlastně, pokud nepotřebuju speciální image, což se tam dá zadefinovat, protože ten YAML může vypadat násobně složitější, než já jsem jako ukazoval. Jsou tam fakt nějaký všechny možný optiony, odkud se co má brát, jak to má fungovat. Tak se to jako potom dá, ale mě to vlastně do určitý míry mě to prostě nezajímá, dokud mi to jako funguje, nepotřebuji od toho něco speciálního. Když potřeba možná něco úplně speciálního, tak si to třeba rozjíždím nějak sám, nevím. Každopádně teďka se tady stavuje něco, tady jenom vidět, odkud to, jak vypadá ten create, který potrvá dlouho, protože ten image je asi, nevím, 200 mega. Já jsem připojený teďka ke svým APčku, takže je to přes to 3G, to fakt potrvá. Ještě otázky? Jednu návaznou, proč jsi se Saltu přešel na Ansible, nebo jako... Možná budeme mluvit o to téma, ale... Ne, Ne,
jako jenom v rychlosti. Ve dvou větách. Ve dvou větách Ansible je, ten zápis je hnusnější, ta logika je pro mě, má hnusnější API, ale chová se stabilnějc. Jsou ty hrozně hezky navržené, ale ta implementace pod tím je nestabilní, takže jsme se rozhodli jít spíš pro něco, co je trošku hnusnější, ale chová se to furt stejně předpověditelně. Je to nestabilní v čem, že ti to zpovídá produkty? Že pokud se to používá, Salt komunikuje hlavně přes to 0MQ, tam teďka později přidali to SSH, když to komunikuje přes to 0MQ, tak to nefunguje úplně vždycky, když na ten počet strojů, co máme, tak občas je to jeden stroj, kdo se nepřihlásí, nebo tu zprávu v té frontě nechytí, protože to se nějak neackujete a tím prostě nejde úplně spolehlivý protokol na takovéhle věci, když chci vědět, že to doběhlo vždycky a ta SSH vrstva, která byla jako náhrada přidaná později, nepodporuje zase všechny věci, která není to jedno za druhý, není to prostě transparentní, ten backend zase to něco neumí. Takže jsme se rozhodli, že to prostě za to nestojí. Máte počet serverů řádově? To není jako moc, máme 100. No, asi 100 serverů. Třeba. Jako to není jako úplně, jenom prostě jeden neodpoví a tím, že to, se hrozně omlouvám, že zabíhám to, tím, že to je jenom udělaný, takže on prostě to vyšle tu zprávu a ten server si řekne, si spočítá, kolik serverů by mu mělo odpovědět. A když mu jeden neodpoví, tak on si řekne, no vlastně nevím, jestli to furt běží tam ten command, a ještě nemám výsledek, anebo jen on mi ani neřekl, že ten command prostě získal a že ho provádí. Takovéhle věci jsou tam prostě nedotažený, který zrovna v tom operations chceš klidně, ať to běží pomalejc, ale ať ti to všude doběhne. A sám občas ztrácí tahle logika. No. Za mě, třeba jsme něco jenom hrozně podcenili, ale zpravili jsme se v tom dlouho asi. No, já bych to nechal možná potom jako na později, protože to je trošku off-topic. Ale tak sám. Před každým tím testem tady tě to uláznovat tu mašinu. Ne, tu mašinu, tam ta mašina má několik stavů, že je nevytvořená, potom je nastavená, potom že na něm proběh ta role, a na to, když proběh ten test, tak je verified. A on vždycky, aby se dostal verified, a kdybych řekl, ať se tahle udělá verified, tak on postupně projde všema těma stavama. Když tahle už jedno jako verify je, tak to jedno pouští na něm ty testy, ale když já bych třeba typicky nejdřív změnil tu roli, pustil bych tam to convert, což tam jakoby pustí ten provisioning, pak bych třeba pustil to verify. Takže on má jakoby cyklus těch stavů, vždycky si myslí, že v nějakým je a zkouší se jakoby dostat, na který mu prostě řekneš. Možná když změníš tady něco, tak on se jakoby nevrátí, tak mu to musí říct, že se má zase vrátit. Takže já tu mašinu, ještě jsem úplně poslední jenom hezoučkou věc, což je opravdu dost jako blbost, ale mi se to líbilo. Já když tady mám ty stroje, které mi nějakým způsobem běžejí a já na něj chci vlízt, tak já udělám jenom login. A neřeším, že ono to ve skutečnosti běží přes nějaký SSH, který je tam namontovaný na nějaký porty. V Dockeru se to zase dělá jinak, že se tam pustí ten interaktivní shell. A tohle, co má jenom login příkaz, který mi dostane na tu virtuální mašinu, mi se to jako líbilo, že vlastně jako používám ten background a já vlastně vůbec nevím, jak pořádně funguje pod čím, jo. Mě to spíš jako, že nezajímá. Jo, jako samozřejmě, kdybyste se sem podívali, on si vytvoří nějaký adresář, tak tady jsou vidět, že to jsou nějaký kitchen background a tady jsou prostě nějaký ty background předpisy, jo. Kolik to má megabajtů ten adresář? Takže ono to vlastně dělá nějaký tady background vevnitř, ale mi to jako je dost fuk asi. Jo, to je jenom jako kdyby se v tom chtěl náhodou někdo trabat. Já mám otázku. No. Kolik to má megabajtů ten adresář? To je silný asi. Tak tam bylo někde, ty image budou někde jinde. Ty image budou někde tam běží ten virtual box. No, mě to, ale jak říkám, mě to je fuk. Pojď. Ještě někdo má nějakou otázku? Lepší než já. Kdybych se zeptal, ten testovací framework BETS, ten je přímo jako součást Kitchenu, nebo to se dá taky? Není to součást Kitchenu právě, že to je úplně stranou. Může se to, dá se to najít někde tady, ale já to stavuju asi jako ten image, jo, takže ono to teďka neběží úplně že bych nemusel. Tady to má nějaký GitHubíček, tady je popsaný, jak to jakoby dělá a ve skutečnosti on to opravdu pouští shellem. On na to hodí jenom nějaký set, kde promění tady tohle za něco jiného, cokoliv, co začíná zavináčem.
A pak to prostě pouští a vždycky ta funkce musí dopadnout nulovým kódem a když nedopadne, tak to prostě jako hodí chybu. Je to pak jenom takováhle, takhle to vypadá, když má někdo rozchozený v terminálu, že mu fungují ty unicodové bajky. Ale můžete to opravdu, když si to nějakým způsobem nahrajete na svůj komp nebo na svoje servery a budete mít cron, který to bude pouštět, klidně si to jako udělejte. To je fakt zase další tool, který funguje samostatně a ten Kitchen to jenom jakoby zabalil. Přičemž jako těch způsobů, jak psát prostě ty testy, je spousta. Tady zrovna já používám ten Kitchen Ansible, což mi ulepuje ten provisioning. Tady jsou někde popsaný, jaký on používá testy. Používá něco, nějaký spec soubory, prostě rubistický věci, takový tyhle, co se já nevím, jo. Tak to prostě píše nějak jinak ty testy, no já nevím, to přijde hnusnější, ale třeba to umí víc a... To je jako fuk, jo, jestli máte nějaký testovací tool prostě na ty servery, tak ho klidně používejte, on pravděpodobně pro něj bude nějaký plugin do toho Kitchenu, ať si je, jo. No. Jo, takže jako... Nedá se to žrát, ale můžete si to udělat. No, přesně. To nebylo o tom. To není morbid. Dobře, tak jo, jestli...